opakování je tady. A nemyslím teď jako to, jak moje postava vypadá. Já nesnáším se probudit do bordelu. Já jsem Bíbu ostříhala. A ráno se probudím a mám dokonalý účes. Já prostě miluju rozjasňující produkty, obzvlášť séra. Ahoj, já vás moc vítám u nového vlogu. Já jsem si říkala, že dneska začnu trošku neobvykle a ukážu vám kousek mojí večerní rutiny, nějakých mojich radostí večer. Fakt jako musím říct, že takhle večer já čerpám veškerou energii na delší den. A je to fakt taková jakoby část dne, kterou se snažím zaměřit na sebe. Hodně se snažím omezovat telefon a říkala jsem si, že pár takových bodů z mojí večerní rutiny vám ukážu, protože je to prostě moje radost každodenní a říkala jsem si, že bych vás tím mohla třeba inspirovat, abyste to taky zařadili. Já už jsem se teda odlíčila a říkala jsem si, že teďko, než půjdu finálně uklidit kuchyň, takže si udělám masku. Takže jdu vyhrabat, jakou tady mám. Nemám žádnou plátínkovou masku nebo nějakou gelovou, takže tady sáhnu do svých zásob. Já už roky používám tyhle masky od Origins. Tahle černá je na vyčištění pleti, bílá je skvělá, když máte aknózní pleť, problémy s pletí. Já ji nejvíc používám v období menstruace. Pak tady mám takový 3 malé masky. Ty byly super, protože vlastně je to stejná varianta jako ta velká maska, akorát tyhle byly balený po 5 a já jsem se tenkrát rozhodovala, jakou tu masku si koupím ve velkým. A tady to bylo právě v těch miniaturkách za nějakých 500 korun, takže jsem všechny vyzkoušela. Všechny jsou skvělý, takže jsem si nakonec koupila všechny velký postupně. Ale bylo to prostě super, že jsem to takhle mohla vyzkoušet. Takže mi tady ještě zbyla tahle oranžová, ta je zase na rozjasnění pleti. Potom tady je tahle růžová, to je maska s jílem. Tam mi přijde, že je taková rozjasňující, čistící, prostě taková hodně všestranná. Když nevím, jakou masku, tak jsem tuhle. A potom tady mám tuhle noční masku, ta je avokádová, ta je zase taková hodně hydratační a ta se dává na noc. Já mám pocit, že tu pleť potřebuju rozdářit, že ji mám takovou unavenou, takovou matnou a tady už se mi hojí nějaký akné, to nebudeme řešit, ale dám si dneska tuhle oranžovou, ta je teda na glow. Myslím si, že tahle oranžová řada od Origin, že je s vitamínem C. Já si masky dělám několikrát do týdne, protože já mám pocit, že svojí pleti a celkově sobě dám nějakou jakoby bonusovou péči. Takže tak, možná jsem si měla dát čelinku, takže si ji asi dám. Tak a já si teď s maskou půjdu nalejt čaj, možná udělám čaj na ráno a dám dohromady kuchyň. Moje každodenní večerní rutina je i úklid kuchyně, protože já nesnáším se probudit do bordelu. Já radši na sebe budu večer přísná, prostě poklidím to tady, i kdybych měla jít spát prostě v 11, ve 12 a nesnáším prostě mít třeba ráno špinavý nádobí v myčce, nebo že bych tady prostě nechala po večeři bordel, musím mít setřenou tu linku, uklizený věci, kde se co válí a na to jsem docela jako tvrdá sama na sebe, protože já fakt, když ráno vstanu do bordelu, mě to hned prostě, nechci říct kazí den, ale už mě to ovlivní, už cítím jakoby nějaký stres, že něco musím dělat a já radši si to udělám předem, a potom nic nemusím ráno a mám to klidný, pomalý ráno, který mám ráda. Takže samozřejmě někdy se stane, že jsme nemocný, že od někud přijedem a tak dále, ale teď už jsem to tady trošku poklidila, jenom tady mám zbytek nádobí a to dám dohromady a je to, takže žádná extra práce a pak si smeju tu masku. No a teď jsou na řadě vlasy. Rozdělím si je takhle na polovinu.
hřebenci trošku namočím. Budete potřebovat takovouhle věcičku, anebo ten provázek na zavazování od županu. To koupíte úplně všude, to mají v DMku, na Notino a tak dále. Potom potřebujete 2 gumičky, nějaký, co jsou látkový a dobře držej, skřipeček. Přiložím to, abych to měla na obou stranách stejně dlouhý. Dám skřipeček a teď už jenom motám, hodně utahuju. Vždycky vezmu pramen, přidám, otočím, přetočím, přidám pramen, otočím, tahám to hodně nahoru, aby mi to drželo, aby mi to nespadlo přes noc a prostě motám. A ráno se probudím a mám dokonalý účes, úplně bez práce, starostí. Konec takhle domotám a použiju gumičku, zapnu a já ještě dělám to, že to takhle chytím a přitáhnu to takhle k sobě, aby fakt to hezky drželo. Druhá strana, beru pramen, točím. Já to fakt dělám jako halabala a vždycky je to prostě úplně krásný ráno, ale řekla bych, že už to mám fakt v ruce, že už prostě si musíte najít takový svůj způsob, co vám bude držet a vyhovovat. Na tyhle vlny se mě stále ptáte, takže jsem vám to chtěla ukázat. Ještě si vyčistíme zuby. Tak, já tady mám čaj a ještě vám chci ukázat, co teď čtu. Čtu teď tuhle knížku Tou horou jste vy a je to opravdu příjemný čtení. I když jsem večer třeba unavená, tak pořád se mi to čte fakt moc hezky. Určitě vám o tom řeknu časem víc. A pak mám tuhle knížku Rok změny, tam je vlastně na každý den nějaký odstavec, to jsem viděla na Instagramu, teď to má taky skoro každý, takže to mě zaujalo, že vlastně každý den tam něco máme, co by nás mohlo inspirovat a motivovat, viď Bíbo? Ty tady nesmíš chybět večer. Pak tady mám diář, tam si napíšu nějaké věci, co musím udělat ještě tento týden. A pak tady mám takový deníček a tady si zase píšu nějaký pocity a tak dále, myšlenky. No a to je moje radost každovečerní. Dneska to byla taková rychlá večerní rutina, protože musím říct, že dneska mám fakt dost a už nemám moc energie, ale příště vám můžu ukázat takovou delší variantu. Já jsem Bíbu ostříhala, tak jak nová. Bíbo, ukaž se. Tady, podívej. Už byla úplně zarostlá, tak jsem se do ní pustila. A teď vypadá jak štěňátko, no, jako štěňátko. Jako štěňátko, no. Já jsem si říkala, že v dnešním vlogu vám ještě ukážu 2 balíčky, které mi přišly. Máme tady na hromádce, abych vám to ukázala ve vlogu. A teď mám konečně čas to s váma projít. Možná víte, že já mám spolupráci s apotékou. Teďko docela nově, je to asi 3 nebo 4 měsíce dozadu, co jsme se domluvili. A já musím říct, že jsem čím dál tím víc té kosmetiky mile překvapená. Protože samozřejmě nějaký produkty jsem znala, nějaký tak nějak průběžně zkouším, testuju, protože nějaký novinky přece jenom se ke mně dostaly poprvé a neměla jsem s nima zkušenost. Já třeba osobně jsem měla už předtím hrozně ráda produkty, které jsou dostupné v DMku, ale nikdy jsem vyloženě neobjednávala na apotéce nebo nebyla u nich na prodejně. Takže jsem hrozně vděčná za to, že jsem si mohla zase vybrat nějaký novinky a nějaké věci, co už mám vyzkoušený a chtěla jsem vám udělat takový haul toho, co jsem se vybrala. Jako první tady mám 2 produkty, které teď mám ke kampani a jsou to vlastně produkty do zimy, na zimní období. Je to krém na obličej, sněhová vločka a sněhová vločka na ruce, protože jak už jsem říkala, tak já v zimě strašně trpím na suchou pokožku. Asi jako většina lidí, ale já to mám fakt až do extrému, že jsem z toho vždycky nešťastná. Já opravdu, jestli mám dát nějaký největší kosmetický tip za poslední dobu, tak je to určitě Havlíkův přírodní zázrak. Já jsem jejich vlastně miniaturku měla tohle z toho krému v adventním kalendáři od apotéky. A já si říkám, nemám tady zrovna žádný krém na ruce, tak zkusím ten krém. A já jsem měla fakt přes zimu, já už jsem vám to říkala,
mezi prstama, fakt nechutnej, abych to už nazvala nějakým exémem nebo něco takového, protože fakt to bylo takový nevylečitelný, nic mi na to nepomáhalo, až mi to krvácelo. Když jsem šla ven, tak fakt jsem trpěla, protože mi to pálilo a tak dále. A já jsem si říkala, tak zkusím tohle, z toho za zkoušku nic nedám, protože ten krém mi připadal takový hezky mastný a tak dále. No a šla jsem spát a prostě namazala jsem si to takhle mezi těma prstama. A já vám říkám, já jsem se ráno probudila a neměla jsem tam vůbec nic, ale jakože vůbec nic, žádnou tu vyrážku. A já nevím, jestli to bude vidět prostě takhle na kameře. Asi jo, vidíte, že prostě mezi těma prstama nic prostě nemám. A kdybyste to viděli třeba týden zpátky, než jsem vlastně přišla na ten krém, tak to byla katastrofa. Fakt jsem z toho byla nešťastná, takže jsem si objednala hned velký balení. A třeba teď Mikulášek má rýmu, takže mu to mažu i takhle pod nosem. Já mám hodně suchý rty, takže to používám jako takovou všestrannou mást, když něco chci zahojit. A opravdu teda miluju, fakt ten objev, jsem za něj hrozně ráda. Pak jsem tady poprvé vzala něco i Mikuláškovi, protože jsem si říkala, že vyzkouším i dětskou kosmetiku od apotéky. Mám tady tělové mléko a pak tady mám šampon, takže to jsem opravdu zvědavá. Pak jsem si vzala ještě něco na ruce, protože opravdu jsem z toho byla taková smutná z těch mých rukou. Tak jsem si vzala ještě noční vlastně takový krém, takovou masku na ruce, že si to budu hydratovat i tím, protože já opravdu na noci dávám takovou velkou vrstvu na ty ruce, aby se krásně zhydratovaly. Potom tady mám krásná slečna, to tam bylo jako fakt nejprodávanější produkt, jeden z nejprodávanějších produktů a je to lokální péče na akné. Dneska už jsem si to dala tady na tvář, takže jsem zvědavá, jak to bude fungovat, ale apotéka mě zatím ještě nesklamala, takže věřím, že i tohle to bude skvělý, obzvlášť, že je to jeden z nejprodávanějších produktů. A pak tady mám ještě dva krásně zabalený produkty, takže se jdeme podívat. Tady to je jeden z mých největších typů od apotéky. A opravdu tohle sérum, když jsem poprvé vyzkoušela, tak jsem si řekla, wow, já jsem viděla prostě efekt do pár minut a já prostě miluju rozjasňující produkty, obzvlášť séra. A tohle právě z té řady Krásná zahradnice, jako ten krém, proto jsem ho chtěla zkusit, protože tohle sérum a i denní krém Krásná zahradnice je úplně fakt perfektní. Já vám říkám, že když to zkusíte, tak uvidíte ten efekt na plati. Já si ho dávám hlavně ráno, abych tu pleť měla takovou prostě svěží, zdravější, takovou prostě rozářenou a opravdu krásně to funguje. Takže posílám tip a potom jsem si vzala ještě jedno sérum, protože se mi hrozně líbilo. A je to, abych byla přesná, je to pro unavenou a stárnoucí pleť, pro ochablou pleť, která požaduje hlubší regeneraci. A to jsem si právě říkala, že tohle sérum, takový intenzivnější, to zase budu mít na noc. Takže se hrozně těším, až to vyzkouším, ty produkty, opravdu. To je něco, co mi dělá hroznou radost. Když mi přijde balíček od apotéky, tak pro mě to je, když mám Vánoce. Mám tady ještě ten balíček pro Mikuláška, který rovnou hodím do prádla teďkon. Jsou to teda věci ze Zary Kids, protože já vždycky, když je sezóna, tak tam nakupuju ve velkých slavách, opravdu se to pak vyplatí a třeba jsem kupovala bundu na zimu, vlastně před těma slevama a byla za 1000 a teď tam měla za 400. Opravdu jako ty slevy se tam vyplatí, takže já vždycky beru i vlastně na delší sezónu. Takže první jsem vám chtěla ukázat takovýhle setík, úplně krásný, žebrovaný legíny nebo takový tepláčky a k tomu takovýhle tričenko, to mi přišlo úplně nádherný právě do školky k sobě, hrozně příjemný materiál, takže to jsem tam nemohla nechat. Pak tady mám skvělý kalhoty, já Mikimu vůbec nedávám nějaký džíny, málo kdy se stane, že mu dám jedny takový džíny ze Zary, ale ty jsou taky takový dost pohodlný, ale že bych ho škrtila v nějakých slinkách nebo něčem takovém, to ne. Snažím se mu dávat nějaký pohodlný kalhoty a když prostě někam jdem, tak mu dávám takový jakoby slušnější pohodlný kalhoty, že nejde úplně v teplákách samozřejmě, když jdeme třeba někam do restaurace, nakoupit a tak dále. A pro mě vždycky skvělá varianta tyhle ty kalhoty ze Zary, různý kapsáče a tak dále, protože to vypadá nejenom strašně roztomile na něm, ale je to i praktický, protože samozřejmě, když někde spadne, není to hned nasáklý vodou, teď v té zimě a tak dále. A potom ještě takovýhle béžový a strašně mu sluší, takže z toho mám fakt radost a jsou i takový jako praktický. Pak jsem brala trička a Mickey má hrozně rád skatey, samozřejmě po taťkovi, který na skateu jezdí, takže
jsem mu prostě vzala takový trička s potiskama, kde jsou skatey a z toho byl samozřejmě nadšený. Potom jsem vzala ještě takovýhle s dlouhým, úplně jednoduchý, takový mám zase ráda já a potřeba jsem doplnit jenom s dlouhým rukávem, s krátkým má, takže to jsem jenom takhle pokoupila pár a pak ještě takovýhle tepláčky, ty se mi hodně líbily do školky. Potom jsem mu vzala takovouhle mikinku, já vždycky tyhle mikiny beru o číslo větší, oni jsou takový oversize, mají strašně krásný střih, takový volnější ramena, dole zase uplý a moc mu to sluší a tahle se mi líbila, že je taková počitá, tlustější. Pak jsem ještě pro Mickeyho potřeba svetříček, tak jsem mu vzala takovýhle zase trošku větší, jako sedí mu hezky. A na jaro tady pár věcí, takovouhle krásnou vestičku, Filip má úplně stejnou. Hrozně příjemná, taková prošívaná, taková bundička prostě. Poslední kousek na přechod mezi zimou a jarem jsem vzala takovouhle beránkovou bundu, se mi moc líbila, zvenčí je manchesterová. Takže to jsou úlovky a já to teď jdu uklidit a dám to do práva. Já to nechápu, ale stěhování je tady. Já tady mám obří krabici od mojí mamky, od nějakého pískoviště, co mají pro Mikuláška na zahradě. A mám tady ještě jednu krabici, nějaký ikeácký tašky a tak dále. A teď půjdu tuhle skříň dát do těch krabic, aspoň nějakých prostě pár věcí, co se mi tam bude vejít, ale věřím, že se tam bude vejít všechno. Troufám si říct, že jo. A stěhování začíná. Nemůžu tomu uvěřit, ale my vlastně dneska máme kolikátýho? Dneska máme 18. ledna a my vlastně bychom 1. a 2. měli dokončovat stěhování, protože vlastně potom se do tohohle z toho bytu, to nevím, jestli jsem vám vůbec říkala, ale do tohohle z toho bytu se bude stěhovat Filipova mamka. Takže já jsem strašně ráda, že tenhle ten byt zůstane v rodině, protože víte, že k němu mám opravdu vztah a troufám si říct, že je to fakt nejlepší byt tady široko daleko, protože je to byt, ale má tady velkou zahradu, je prostě v dobrém místě, na dobré lokalitě a tak dále, to už jsem říkala milionkrát, ale prostě jsem ráda, že jsme to takhle vyřešili, že je to takhle v rodině a že vlastně i Mikulášek bude mít takhle mnohem blíž druhou babičku. Takže ráda a jelikož už prostě se to musí začít hýbat, tak jsem si řekla, že udělám ten první krok a začnu prostě vybalovat věci do krabic a nemůžu tomu uvěřit, protože už jako fakt mám pocit, že to začíná. A i když prostě ze začátku nebude v tom baráku úplně všechno, co třeba k životu běžně potřebujeme, tak věřím, že to zvládnem a že o to víc si pak budeme vážit toho, až to tam bude jednou hotový. Se těším na tuhle novou etapu a tímto zase startuju něco novýho a těším se, jestli to vůbec zvládnu tam dát do těch krabic a že se zbavím nějaký části už věcí. Já tady tu skříň mám pro Mikuláška hlavně na hračky, protože i když to tak třeba nevypadá, tak tenhle pokoček je fakt malej. A mám tady prostě spoustu věcí, které se vytáhne občas a hraje si s nima, aby se to tady neválilo, aby to bylo trošku uklizněnější. Ale přiznám se, že já jsem člověk, který miluje organizaci. Fakt mě to strašně baví. A mám pocit, že když si srovnám tak nějak svoje věci, tak si srovnám i svoji hlavu a možná to znáte ten pocit. Takže já to dělám docela často a vždycky třeba jednou za měsíc, jednou za 2 měsíce fakt projdu všechny šuplíky, hezky si to srovnám a víte možná, že jsem vám to i natáčela několikrát do vlogu. Ale poslední měsíce už jsem to nedělala, fakt. Už jsem na to neměla vůbec chuť, motivaci, protože jsem věděla, že se budeme stěhovat. Věděla jsem, že potom se na všechno vrhnu a budu to třídit. A přišlo mi to jako takový zbytečný to prostě dělat na několikrát. A taky podle toho to všechno vypadá, teď všechny šuplíky a tak dále. I když jako není to úplně nejhorší, jo, jako zase nebudu říkat, že to je úplná katastrofa, když není, ale přece jenom bude to o to náročnější celý to stěhování, celý ten proces, protože jsem se na to prostě vykašlala a budu to muset dělat všechno, ale pořád je pro mě lepší to udělat při jednom, než to dělat na 10krát, to úplně fakt jako nesnáším. Takže to jdeme na do krabic, no.
Tak na to, že to byla jedna skříň, tak tady mám jedna krabice velká, taška, další krabice a 2 takhle tašky. No ještě jsem tam dala plišáky, nějaké věci jsem dala do klokánku, protože jsou hračky, s kterými se Mickey už nehraje, takže to budu všechno postupně celou domácnost trošku vždycky protřídím, tu část, kterou budu balit. A mám to tady připravené, jen to musíme odvízt ještě na barák, tak snad se k tomu dostaneme co nejdřív. Já jsem na to-do listu měla ještě jeden velký úkol a to bylo jít objednat, zaplatit obklady nebo spíš dlažbu poslední do našeho domu. Nebudu prozrazovat ještě kam, to vám ukážu, až budu na domě. Každopádně měli jsme 3 favority a já jsem to musela jít rozseknout a udělat finální vlastně objednávku. A jelikož je to obklad, který jsme potřebovali docela narychlo a nečekaně, aby jsme tam mohli bydlet, tak jsme doufali, že bude skladem. Já jsem si k tomu ještě takhle přikládala podlahu, aby se mi to líbilo i s tou naší rybí kostí, co tam budeme mít. Udělala jsem teda finální verdikt a ještě to pojedeme s Filipem vyzvednout. Tohle není spolupráce, ale jestli opravdu můžu doporučit, tak jestli scháníte obklady dlažbu, tak Senesy na Zličině úplná paráda. Fakt tam mají krásný výběr, no a já jsem se ještě stavila do DMka pro pár drobností a samozřejmě nesmí chybět kafe. Moje oblíbený velký kapučíno s oříškem bez cukru. Dneska máme další den a jak jsem vám minule ukazovala, že jsem byla vybírat nebo prostě dělat finální verdikt ohledně těch obkladů, tak dneska jsme jeli vyzvednout, takže jsem zvědavá, až to přeložím na to místo, kde to má být, protože já vůbec nemám jako takovou představivost, že bych si to představila, jak to bude ve finále vypadat, takže to byl takový risk, ale jsme teda teďkon ve skladu Senesy a Filip teďkon bude skládat 200 kg do auta, tak snad to odvezem a nepojedeme na 2krát, aby jsme to měli vyřízený. Ještě jsme se stavili na kafe a odvezem to na barák rovnou. Kde seš? Kde seš? Kam jsi zmizel? Hej, kam jsi zmizel? Je Pane, kam jsi zmizel? Tady jsou jenom ručičky, podpažíčka nějaký podpažíčka tady jsou. Ale Mickey tady není. Rošťáček. Tak my už jsme doma a tohle to berte jako takovou připomínku, abyste si umyli vaše štětce. Já jich mám jenom pár sice, ale myslím si, že to už opravdu potřebují. Mám tady nějaký jenom nastíny na make-up. Opravdu už to potřebujou. Koupila jsem si na to v DMku ten sprajík. Já jsem ho kdysi už měla. Já to čistím jak tím sprejem, tak vždycky si tam dám pak ještě takhle gel na čištění obličeje, který používám. A tím mi přijde, že se to vyčistí jako ještě mnohem víc. Já jsem se převlíkla do sportovního a teď vám ukážu tak nějak moje cvičení dneska a ukážu vám, co budu dělat k večeři. Na sebe jsem si dala takovýhle krásný set, ten je teda od Will Gain a já mám prostě úplně nejradši takovýhle sportovní podprsenky, kdy je to úplně basic střih a úzký ramínka, prostě líbí se mi to. Já jsem si říkala, že asi nikdy jsem neměla takhle světlej set na cvičení. Většinou jsem měla třeba jenom podprsenky a právě hrozně ráda jsem je nosila, tak jsem si říkala, že si pořídím takovej set celý a hrozně se mi to líbí. Já teď si hrozně ujíždím na těch přírodních barvách, takže to je něco pro mě. Já nevím, jestli jsem vám to říkala, ale trošku to tady nakousnu a pokračování bude ve wellness vlogu, který určitě teďkon někdy plánuju natáčet. Doufám, že další vlog bude wellness vlog.
na který se hrozně těším, ale chtěla jsem vám říct, že moje workout rutina se změnila a právě vám to chci tak nějak ukázat v té mý praxi, jak to dělám v tom běžném životě, protože já jsem měla pocit, že poslední ty měsíce vlastně toho roku 2024 už jsem jako cvičila, hýbala jsem se, ale už jsem postrádala jakoby nějaký cíle nebo něco, za čím bych si šla, něco, co by mě posouvalo. A nemyslím teď jako to, jak moje postava vypadá, ale nějaký fakt konkrétní body, kam se chci třeba dostat se svým tělem, co se týká třeba nějaký síly, zvládnout nějaký cviky, který nemám ráda, který mi dělají problém a vím, že jsou pro mě opravdovou výzvou, když je mám třeba v tréninku. Chtěla bych se zaměřit na to protahování, chtěla bych se víc posouvat v pilates, což mě teď hrozně prostě začalo bavit, nebo ne teď, ale opravdu teď se tomu věnuju úplně maximálně, co to jde. Chtěla bych se zaměřit víc na posilování s váhama. Tohle všechno jsem se snažila tak nějak do toho svý nový workout rutiny zařadit. Teďkon teda cvičím 5krát týdně, přidala jsem jeden trénink a cvičím většinou 40 minut. S tím, že tam mám většinou i protažení na konci. Včera jsem se k tomu dostala, takže jsem se vykoupila a protahovala jsem se na posteli v pyžamu a bylo to úplně bombový, jako podle mě to budu zařazovat teď častěji, protože já jsem úplně šla spát a cítila jsem, jak jsem taková jako vyklidněná, protažená a bylo to super. Takže i takovou rutinu vám třeba můžu natočit. Mě na tom pilates nejvíc baví to, že je to takový klidnější cvičení, prostě jsou workouty, kdy ležím na zemi a cvičím, ale totálně u toho umírám. Fakt, že jako ten cvik vypadá, jo, to je v pohodě a 8 opakování a já říkám, konec, já už nechci. Takže v tomhle mě to hrozně baví a hlavně to, že zpevňuju takový ty vnitřní svaly, kor střed těla, který je opravdu důležitý při jakýmkoliv pohybu, při jakýmkoliv cviku. A opravdu, když zpevníte ten core, tak člověk se hned cítí takový jako víc fit, nebo alespoň já to tak mám. Takže to mě na tom baví a více ve wellness vlogu. Kdybyste třeba měli nějaké otázky k mý workout rutině, tak mi to napište do komentářů a já se budu snažit to potom projít a ty nejdůležitější zodpovědět právě v tom vlogu, který je zaměřený víc na zdravý životní styl. Takže jdeme cvičit, už se na to těším. Filip teďkon odjel si něco vyřídit, Mikulášek už spí, takže já se na to můžu vrhnout a jsem za to vděčná, že mám takhle chvilku pro sebe. Jo, ještě jsem chtěla zmínit, občas se mě i ptáte, v kolik cvičím. Někdy mi to vyjde dřív, ale třeba dneska je 19:51 a mám před sebou ještě trénink a večeři a celou svou večerní rutinu. Takže někdy je fakt těžký se jakoby k tomu dokopat takhle po celém dnu. Zároveň já už to fakt mám jako svoji rutinu. A je to mám tak zajetý, že pro mě je to jako učesat si vlasy, nebo prostě si udělat svoje oblíbený kafe, nebo si zajít na procházku. Už je to tak zajetý, že to přemlouvání nebo nějaký jakoby přimáhání se je fakt jako mnohem snazší a většinou už se prostě automaticky převlíkám do sportovního a jdu cvičit. Takže dneska takhle později, ale co se dá dělat, jako když chci cvičit, tak musím najít tu skulinku a dneska se vyskytla až v 8, večeře bude až kolem 9, ale i takhle to někdy vypadá. Každý týden si snažím procvičit různé partie, zaměřuju se na vrchní partii, na spodní, ale přiznám se, že nejradši mám tréninky na celé tělo. To možná ode mě už víte. A dneska jsem se zaměřila na trošku něco nového pro mě, protože to bylo takový hodně intenzivní, bylo to takový, řekla bych, i trošku kardio na ruce a na břicho a hodně právě těch cviků. Bylo takhle ve stoje i na ten kor střed těla. A i když se to nezdá, bylo to pořádně, ale pořádně intenzivní, to můžete vidět na mém výrazu. A pořádně jsem si mákla. Použila jsem činky Bala, který mám už asi rok a mají zhruba 1,5 kg, ale i když je to malá zátěž, udělá to fakt s tělem divy a máknete si. Takže ta zátěž mi úplně stačí a víc bych ani nedala. No a po cvičení jsem se vrhla na přípravu večeře a musím vám strašně moc doporučit tohle rychlé jídlo. My jsme se ho strašně vychvalovali s Filipem a říkala jsem, že to musím dělat častěji. Opekla jsem chlebík, dala jsem tam kotyč, rukolu a uzenýho lososa s koprem a bylo to naprosto, ale naprosto výborný. Já už se s váma pro dnešek rozloučím, pokud vás vlog bavil, nezapomeňte na like, odběr a komentář, klidně jenom srdíčko a mějte se krásně zase příští týden. Ahoj!